Dobrý den, přátelé, vítám vás u mého nového videa a na začátku bych vás chtěla pozvat na březnový webinář, online webinář na téma profekce a firdárie v astrologii. Co to jsou profekce a firdárie? Jsou to staré astrologické techniky a ukazují nám, jaká planeta vládne tomu času, v kterém se nacházíme. Profekce fungují tak, že vlastně každý rok posuneme všechny astrologické prvky v tom horoskopu o 30 stupňů v tom zvěrokruhu a tyto posuny nám cosi naznačují. My budeme posouvat pro naše účely hlavně ascendent, tudíž pro každý jednotlivý rok od narození máme ascendent v jiném znamení, tudíž máme jiného vládce roku. A my si na vašich příkladech budeme ukazovat, jak to zjistíte, jakého vládce roku máte a jak s tímto pracovat v souvislosti s dalšími predikčními technikami. Firdárie zase ukazují delší časovou periodu, která působí na naše životy. Máme třeba saturnskou periodu, venušanskou, marzovskou a zase si ukážeme, v jaké té periodě se nacházíte a jak to budete vztahovat ke svému horoskopu narození, neboli jak s tím budete pracovat, protože tyto techniky sami o sobě nefungují tak, jak si myslíte, ale je potřeba je vztáhnout vždy k radixu. A toto všechno a více si budeme povídat právě na tomto online webináři. Takže vás všechny srdečně zvu a kdo byste měli zájem, dejte mi vědět na můj e-mail můj e-mail je vikti@centrum.cz, ale na webové stránce se podívejte, jaké jsou volné termíny. Ty webové stránky jsou www.ctuhoroskopy.cz. No a také vychází druhý díl mé buddhistické psychoterapie, takže pokud byste měli zájem, můžete si o něj napsat. Samozřejmě můžete mít i ten první díl, ale druhý už je možný mít také. Tak a teď se podíváme, co nás čeká na konci toho měsíce února astrologicky. Už toho 18. února, těsně před půlnocí, nám vstoupí slunce do znamení ryb, do posledního znamení zvěrokruhu. Je to takové tajemné mystické znamení a ukončuje celý ten cyklus vlastně průchodu slunce celým zvěrokruhem. Hned na to 20. února se ke slunci přidá i luna a na jednom stupni a nějaké té minutě znamení ryb se vytvoří krásné super novoluní právě v rybách. To super novoluní znamená, že měsíc je strašně blízko zemi a tudíž vlastně ta energie toho novoluní je pro nás o to více silná. I to, že to novoluní se nachází na tom prvním stupni znamení ryb, tak je silná indikace pro nějakou novou epizodu našich lidských životů. A podíváme se, co to znamená pro náš praktický život prakticky. Tak a co to tedy je? První stupeň znamení ryb. Ta energie ryb je posílená ještě dlouhodobě svým moderním vládcem Neptunem, který je v těch rybách dlouhodobě. Ryby jsou proměnlivá voda, což je velmi přizpůsobivá a pasivní energie. Vůbec nejpasivnější a nejpřizpůsobivější energie v celém tom zvěrokruhu. Je to energie, která právě uzavírá celý ten cyklus. Vede nás k rozpouštění ega, splývání s okolím, prolínáním a to se může dít na té naší světské úrovni různými způsoby.
Novoluní v rybách je výborné pro vizualizaci našich snů a přání. Půjde nám krásně snít a různě si představovat, co bychom v budoucnosti mohli udělat nebo zažít, prožít. Je to takové velmi jemné, houpavé vodní novoluní a unáší nás veškerým děním, které je kolem nás. Jsme více přizpůsobiví, to každopádně, a také více tvárnější. Je to vždycky čas, kdy je pro nás přirozenější být pasivnější a přijímající a čerpat inspiraci pro naše další životní kroky. Odstup a odpočinek nás v tomto čase nabíjí novou energií, abychom právě mohli na té vlně se přizpůsobit energiím vesmíru, tak je dobré spíše odpočívat, mít odstup, nehrnout se do věcí, od toho jsou jiné energie. Ryby představují v astrologii naši nevědomost. Ta, tak jako voda, proniká vlastně všemi oblastmi našeho života. A přiznat si tento fakt je jednou z nejméně doceňovaných schopností nás lidí. Nevědomost je vlastně příčinou života a smrti, samsáry, koloběhu života a tím i utrpení. To vlastně vysvětluji v té mé buddhistické psychoterapii, takže kdo máte zájem, můžete si o ní psát. A jedinou konstantou, kterou tady máme v tomto světě, v tomto zrození, je změna. Vše je prostě v neustálém proudu, vše plyne, vše prostě se proměňuje. Při rybím novoluní zkusme úplně odpojit svůj intelekt, protože ryby to je intelekt založený na pocitech, na pociťování, poznávání skrze pocity. Takže odpojíme svůj intelekt, všechny vstupy, odpojíme se od různých počítačů, internetu, různých vzruchů z toho vnějšího světa a zkusme se posadit a setrvat prostě co nejdéle v klidu. Co se stane, můžeme se zprvu velmi nudit a nemusí se nám to vůbec líbit, proto jsou meditace velmi náročné v tom rozjezdu, že lidé vlastně neumí vydržet, neumí pravidelně zasednout do té meditace. My v nich vlastně zjišťujeme zpočátku, že sami nejsme ničím, jsme propojeni se vším, potřebujeme se pořád k něčemu vztahovat, přijímat nějaké informace, signály, prožitky, smyslové, intelektové a tak dále. A jsme na tom tak špatně, že nedokážeme bez těch vzruchů a podnětů vydržet možná ani půl hodiny. Zde začíná právě rozpouštění iluze já. Zde začíná právě to naše teritorium ryb. Ryby jsou spojovány s veškerými možnými úniky z toho našeho světa. S různými iluzemi, sněním, filmy, ale také s drogami, s alkoholem. Je to znamení umělců, kreativity, duchovně založených lidí. A my víme, že toto novoluní je v konjunkci se Saturnem. A Saturn je na konci února na posledních stupních znamení vodnáře, na posledních kritických stupních, než přestoupí v březnu do znamení ryb. O tom si budeme samozřejmě dalece vyprávět a natočím vám určitě video o tomto ingresu Saturna do ryb. Ale když toto novoluní máme v konjunkci se Saturnem, tak ono nám tak trochu už napovídá a uvádí nám tuto energii už teď vlastně, při tom novoluní toho 20. února. Je to takový poslíček toho, co bude potom ve velkém následné měsíce pro toho Saturna v těch rybách. A ještě je dobré zmínit, že vlastně to novoluní je v konjunkci s perskou stálicí Fomalhaut, která je spojována se spirituálním učitelem. Tato stálice je zhruba na třetím stupni znamení ryb a
toto novoluní je jeden stupeň a nějaké drobné znamení ryb, takže opravdu je to konjunkce. A toto je takový jakoby takový vstup nebo napojení do zdroje. Když má někdo tento stupeň, kde stojí tato perská stálice, Fomalhaut, začátek ryb, třetí stupeň ryb v současné době, v konjunkci s nějakou osobní planetou nebo důležitým bodem horoskopu, tak sám ten člověk může být spirituálním učitelem, duchovním učitelem, učitelem toho, co už se sám naučil v dřívějších inkarnacích. Říká se, že takový člověk už má k tomu osvícení velmi blízko, že už má za sebou hodně meditačních sezení v průběhu mnoha inkarnací. Takže toto je velice, velice silná královská stálice. No a toto novoluní vlastně nám umožňuje se tak trochu všem spojit více s tím naším zdrojem. Takže rozhodně doporučuji meditace, obrácení se do sebe, napojení se na něco, co je v nás a co nenajdeme nikde na světě kolem. V žádné lásce, v žádném člověku, prostě vůbec nikde. Takže máme tady krásnou, silnou energii ryb a královské stálice Fomalhaut, velmi duchovní a silné. A zároveň v ten den toho novoluní nám vstupuje Venuše ze znamení ryb právě do znamení následného, do Berana. A tak trochu táhne za sebou ty další planety, které jí budou následovat, ale ona je jakoby první. A co to je? To je trošičku rozdílná energie. A ta energie se bude projevovat hlavně v našich každodenních vztazích s našimi milými, protože Venuše je planeta lásky, krásy, senzuality. A ta Venuše přestoupí do znamení Berana. A Beranu je Venuše velmi speciální, má tam takový zvláštní, nemoc příjemný projev. Především je třeba na rovinu říct, že v tomto znamení je planeta lásky v exilu, jinými slovy, se nachází v místech, do nichž se svou přirozenou povahou vůbec nehodí. No proč? Protože Venuše je planetou lásky, harmonie, tolerance, krásy a takového kultivovaného estetického projevu, všechno, co je nám lidem příjemné. A proto vládne taky vahám, bíku a je povýšena v rybách. To znamení Berana je přitom téměř opakem uvedeného, když důraz zde je kladen na uspokojování vlastních potřeb a ega. To je to znamení Berana. Takže ta krásná energie ryb bude tak trochu zabarvená tím vstupem Venuše do znamení Berana a to se projeví především na těch našich vztahových věcech. Venuše v Beranu je pro záležitosti vztahu a lásky obecně problematická. Zase musíme posoudit, jaké my máme horoskopy, kde konkrétně máme znamení Berana, v jakém domě, v jaké životní oblasti se tyto energie budou nejvíce zviditelňovat v tom našem každodenním životě. Tato konstelace se často vyskytuje, když to vlastně udám jako příklad těch osobních horoskopů, tak se často vyskytuje u netaktních a urážlivých jedinců, tak jak jsem to sama vysledovala, kteří si myslí, že jsou středem vesmíru a pokud jim není věnována dostatečná pozornost a není jim náležitě lichoceno, tak se cítí dotčeni nebo jsou naštváni nějakým způsobem. A vůbec jejich vztahy jsou jako adrenalinový sport, kdy rychlost a vzrušení hrají prim. Jo, Venuše a Beran. Jde o spojení těchto dvou energií. Jde o typickou konstelaci pro lásku na první pohled, pro lásku, která je velmi horlivá, intenzivní, ale zároveň nemusí trvat dlouho, trvá jenom do té doby, dokud jí to neomrzí, což může být jeden týden, maximálně jeden rok. Je to
velmi rychlá láska, taková vášnivá, rychlá, ale také může o to rychleji končit. Prostě Venuše v tom Beranu vnáší do těch našich vztahů spíše sobecké tendence a chybí obecně přizpůsobivost a tolerance a také takt. Zase toto je vytrženo z celého kontextu, takže pokud vy máte osobně Venuši v Beranu, tak to neznamená, že jste takový, protože máme celý horoskop, který kompletně vykládá naši osobnost. Ale obecně ta energie ve vztazích může být spíše zaměřená na sebe sobecká, což je pravý opak právě těch ryb. A toto se bude manifestovat hlavně přes ty vztahy. Co je tedy dobré v těch dnech kolem novoluní dělat? Je dobré zvolnit tempo každopádně a vzdát se nerealistického idealismu, který každý někde tajně máme, ať už je to v oblasti práce, vztahu nějakého, zdraví nebo nějakých perspektiv, které vkládáme do našich dětí. Prostě každý je máme někde, takové ty příliš idealistické představy. Zkusme se úplně uvolnit a naladit se na vlnu toho, že neexistuje nic dokonalého v tomto světě. Žádné dokonalé zaměstnání nebo partner. Prostě nic tady není úplně perfektní a nikdy nebude nic podle našich představ úplně stoprocentně. Ať už máme na mysli cokoliv. Uvědomit si, že nedokonalost není žádnou chybou, nýbrž součástí naší podstaty. Dokonalá je totiž jen naše podstata, naše dokonalé vnitřní jádro, jak říkají buddhisté, ale to nejsme schopni běžně vnímat. K tomu se musíme prací dopracovat. A toto jádro dokonalé je za všemi myšlenkami, emocemi, identifikacemi, za vším tím, co považujeme za tolik důležité. Takže zkusme se úplně uvolnit a pustit veškeré naše očekávání, tužby, lpění, alespoň v tom čase toho rybího novoluní, abychom splynuli s energiemi toho vesmíru. Já vám přeji krásné novoluní a těším se na vás na mých webinářích nebo například na konzultacích.